víno. Je to toples, anebo ne toples? První pomoc. Chci vám říct jednu věc, já jsem si něčeho všimla a teď mě to napadlo a musím s ním okamžitě ven, nebo já prostě nerozchodím. Kapela Oceán, která je prostě výborná do dneška, se nám vejde jak do úplně stísněného prostoru, malinkatý mikroskopickýho, až do kouřímského obrovského festivalu, kde letos budeme. To je prostě neuvěřitelné, to neběžně nebejvá. Oslavujte je. Škoda větra by nám tři mohli.